otvírali vlastně rekonstruovaný Karlín. Název je Producenti a je to opravdu a je to i na hraní krásný. Já vám zatím moc děkuju. Ještě si budeme moc povídat. Děkuji pro tuto chvíli a vás, milí diváci, v Sama doma dnes ještě čeká pozvánka k testovinám, reportáž o tradičním zdobení velikonočních kraslic a teď už pod pokličkou a díl Zelené čističe. Tam, kde normální člověk vidí, že je čisto, tak já vidím tři kapky. Asi jako každá ženská, která má doma děti a zvíře. No. Všecko je problém. Jak někde se zapne vysavač, já utíkám pryč. Ježišmarja, vysavač. Tati, mám za úkol zjistit, jestli čistíme v domácnosti přírodními látkami. Proč? Už zase došel jar? Čistíme, čistíme. Tuhle tatínek vycítil stříbrné řetízky s libovicou. A dobrý? Akorát jsem tak smrděla, že mě vyvedli z kina. Taková ostuda. Stejně dávali nějakou kravinu. Proč tam chodíš? Byl jsi tam se mnou, ale to si nemůžeš pamatovat, když si dopil celý čistič. A co ocet? Tím jsem čistila ledničku, než ji dal tatínek bezdomovcům. Neměli v čem spát. A na co nám je, když mrzne? Jen to, že reprout. Říkali, že nám ji na jaře vrátí, ne? Opováž se. Tak co mám říct ve škole? Ty hlavně mlč. Furt jenom vyrušuješ. A založ ruce, ano? Řekni, že je tatínek lidumil. Zítra si půjdu za školu. No, je to. Tak pa. Historie čističů je prakticky historií několika surovin, které běžně používáme v kuchyni či v domácnosti. První je samozřejmě klasické mýdlo, čistící prostředek, jehož základ tvoří suroviny, které najdete mezi potravinami. Recept na mýdlo obsahující vodu, zásadu a olej byl napsán na babylonskou hliněnou tabulku kolem roku 2200 před naším letopočtem. Starověcí Egypťané kombinovali živočišné a rostlinné oleje se zásaditými solemi na vytvoření látky podobné mýdlu. Legenda také praví, že mýdlo má svůj název od hory Mount Sapo, kde starověcí Římané obětovali zvířata. Déšť seslal směs zvířecího loje a dřevěného popela dolů horou do hliněné půdy na břehu řeky Tiber. Postupně ženy zjistily, že bylo snadnější čistit oděvy s tímto sapo, tedy mýdlem. V Česku je evidováno na 500 tisíc až 750 tisíc astmatiků. Podle vědců pro ně představují riziko i čistící prostředky na nábytek, na sklo a osvěžovače vzduchu ve spreji. Nebezpečí stoupá s častějším úklidem a vyšším počtem využívaných chemických látek. Povlaky stříbrných příborů lze vyčistit blázní z horké slané vody a hliníkové fólie, tedy alobalu. Alobal lze pak znovu použít. Nejsou zde potřeba prostředky pro cídění stříbra, jejichž používání je povážlivé. Skvělým a nedráždivým čističem je i citronová šťáva. Pár kapek poslouží jako jemnější a mnohem vonavější náhrada chemického bělidla. Brání také růstu plísní, odstraňuje zápach a skvrny. Popelky. Mezi přírodní a ekologické čistící prostředky patří i obyčejný popel z kamen. Co se s ním dá ale vyčistit? Za A. Skla kamnových kamen, nebo za B. Stříbrné předměty, anebo za C. Umělé povrchy. A divili byste se, ale tentokrát A i B je správně. Vypečeně. Popel používali na rodinné stříbro už sloužící ve středověku, ale skla stále populárnějších kompaktních krbových kamen vám výrobci doporučují čistit různými speciálními prostředky. Přitom stačí nabrat popel na smuchlané noviny a leštit, radím zkusit. Táti? Už je tady zas. Co chceš? Proč se říká, že někdo vyletěl jako namydlený blesk? No proč? A nebo, když existují mýdlové vločky, to znamená, že padají v zimě z nebe, tak to je alespoň hned čistý vzduch, že? Ale to přece... A jak to, že je na mejdle jelen? Co pak se jelení mejou mejdlem? A dost. Jak tě tak pozoruju, tak si z té televize totálně zblbnul. Zatres se 20krát nepodíváš na pořad pod pokličkou. Ale to pak budu úplně zaostalej. A ven, kluku jeden, vymydlená.